Zánik Československa v březnu 1939 se stal pro mnoho mladých mužů z Čech, Moravy a Slovenska podnětem k odchodu z vlasti, aby se ve vojenských jednotkách v zahraničí zapojili do boje proti německým okupantům. Jejich cesty mířily nejdříve do Polska, kde již 30. dubna 1939 vznikla samostatná československá vojenská skupina se sídlem v Krakově a později v táboře v Malých Bronovicích. Českoslovenští dobrovolníci byli z Polska postupně transportováni do Francie, kde je však prozatím čekala služba v cizinecké legii. Po začátku druhé světové války a pádu Polska v září 1939 museli uprchlíci z protektorátu volit jinou únikovou cestu, takzvanou Jižní, přes Slovensko, Maďarsko a Jugoslávii, odtud dále přes Řecko a Turecko do Bejrůtu a následně lodními transporty do Francie. Smlouvou mezi československými exilovými politiky a francouzskou vládou ze dne 2. října 1939 byl dán souhlas se vznikem československých vojenských jednotek na půdě Francie a všichni dobrovolníci se začali soustředovat v jeho francouzském přístavním městečku Agde. Počas se vznikly dva pěší pluky, rámcově i třetí pluk útvary dělostřelecké, spojovací, letecká skupina a tak dále. Po mobilizaci Čechů a Slováků žijících ve Francii a příchodu nových posil z domova byla v lednu 1940 vytvořena Československá divize. Její dva pěší pluky po vpádu německých vojsk zasáhly v černu 1940 do bojů, ale rozpadu fronty a následné kapitulaci Francie zabránit nemohly. Následoval strastiplný ústup na jejich země, odkud z přístavu Sète hledali stovky československých vojáků záchranu na evakuačních lodích, mířících k břehům Velké Británie. Zde došlo v červenci 1940 ke znovuobnovení československé zahraniční armády. Z vojáků, kteří dorazili z Francie, vznikla první československá smíšená brigáda, složená ze dvou pěších praporů a dalších menších útvarů. Místem prvního pobytu na půdě Albionu byl stanový tábor v Čonli v hradství Cheshire. V roce 1943, po příchodu Československé jednotky ze středního východu, došlo k reorganizaci Československých pozemních ozbrojených sil na Československou samostatnou obrněnou brigádu, čítající zhruba 4,5 tisíce mužů.